Akorát půlka flotily je tady, nahoře, vlevo, a půl, nebo tady na severu, a půlka tady. Okay. Se nedá označit pořádně. Ale střetneme se. Střetneme se zde. Koupíme. Jo, I have a share. Víte, jsem zvědavý, co se stane, to nevím, tuhle mechaniku neznám. Takže ty sluchátka, to byl jeho takový nápad. Já jsem ještě přemýšlel, jestli tam dá ty brýle, protože to je taky takový jako hodně specifický pro mě. Ale pak jsem si říkal, jakože zase ne, protože... počkej, já nemám maják. Pak jsem si říkal, že ne, protože by zakrývaly ty oči. A ty oči jsou takový jakoby úplně nejzásadnější prvek v těch malinkých emotikonkách, že oni dělají ty emoce. Že na těch očích je vlastně rozpoznatelná ta emoce, takže jsem si říkal, no, nebudu je zakrývat. Ship under attack. Tady je nová tam. Tady je parní loděnice. Železo, uhlí a vápenec. Z toho děláme pak tady ocel a tady už máme konkrét, tady už máme beton. No v podstatě železo, beton to bude asi. Brejle, na to potřebujeme písek, zinek, měď, sklo děláme, OK. Mosas a na tohle to, OK, wow. A máme parkinový, brána. Je, jedna krát jedna, tak to je super, kam to dáme? Tady to dáme, tady dáme. Tak, počkej, teď mě nejdu, už teď stavím, sakra. Jo, klidio, pidio. To víš, že jo, budu. Hele. Co? What? Tady mám nějakou loď, nebo co? Deliver. What? Voda to dala do toho klipru, do té obchodí. To si dělá... Potřebuju si dát cigáro. Už jsem si dal. Dark, nazdar, vítej. Nazdar, jak se vede. Tak, hele. Dej to tam. Odejď zase. Tak, ty pojď sem, naber to. Bordel, tady eskortujeme ten škuner, tady děláme tohle. Tolik věcí tady, co tady člověk může a má dělat, že normálně absolutně... Nevím, co dřív. Tak. Tohle jsem zabral tady jenom tak, abych to měl, tak to je fajn. A tady máme, potřebujeme ještě kolik, 73 lidí. Dobrý zrovna večeříš, a co máš dobrýho? Co pak máš dobrýho, hele, pochlup se. Hele, počkejte, pes tady vyvádí, vydržte. Tak. Sea Battle Captives the People. Proč? Hele, necháme to takhle, protože stejně mám influence. Ne, mám influence, OK. Dobrá. Tak. Produkce. Si říkám, že produkce by mohla být tady někde jako... Co se mi třeba líbilo, to by mohlo být, jak bylo v tom v Foundation. Nějaký ten... Jako tohle to tolik typický proto ano, že jo, tohle tolik typický, ale ty sklady, ale nějaký lepší přehled
by taky asi neuškodil. Chmelu, chmel máme málo, sakra, potřebujeme... potřebujeme tady navýšit produkci chmelu. Hele, my to budeme muset udělat takhle. Nebo nebudeme, blbnu, nebudeme, protože já jsem to udělal takhle, okej. A udělej mi takhle, tam jsou dvě? Dvě. S tím, že sklad uděláme další. Tady. Cestu tady. Tak, to uděláme takhle, tohle furt jedeme, tohle to se jede. Hele, už tam dojel. Ne. Okay, what? Sem? Aha. Jsme špatně. Toustíky, toustíky. Jo, dobrý lorde, díky. Snad co nejdřív se toho dočkají. Všichni. Proč mám najednou jenom 8890, když jsem měl 9000, co? Nebo neměl, ne, neměl jsem. Okay. Tak, pojďte. Co tady to vypadá? Tady jsme navýšili lehce produkci té cukrové třtiny. Jo. Tady furt se tak nějak drží, to je fajn. Tahle loď už dorazila. Kolik tady máte cukrový třtiny? Hoď to tam všechno, ať... Jo, a tady jsem chtěl vlastně, proto jsem tady byl udělat tohle. Jak to tady vypadá s tím... rumem... Pivo tady je úplně habakuk, to nám vystačí nějakou dobu. Rum je a látky jsou taky sakra, takže počkej, dej to sem a kolikže se vejde do skladu? 50, že jo? To je maximálně 50. Ne, prkínka. Zbrklí. Všechno na maximum. OK, tak uvidíme, jak tohle bude stačit. Lodi máme připraveny, tady se bojuje, pojďte sem, doprostřed, děkuji. Musím klikat na tohle, koupíme, nemůžeme, dvě minuty, OK. Další farmu. Co by to chtělo, ještě jednu farmu. Ale ta cesta by měla stačit. Nepíši to žádnou chybu nebo něco. Menší flotila. Jo, to už je hezčí tohle, to je pěkně otevřený. Nemá tady víc těch velkých děl, ne jenom jedno, okej. Okay. Teďka, jak jsme utočili po druhý, tak bylo nějaký zabagovaný to dělo, protože absolutně, pokud jsem si teda všímal dobře, tak ani jednou nevystřelilo. A jedeme proti větru, no, takže... A super, penízky, děkuji. Uj, parchante. Můžu to vykoupit? Já to můžu vykoupit, ten podíl jeho. OK. Co kdybych já koupil ten tvůj zase, co, kamaráde, tady? Kolik to stojí? 51 tisíc. Co tady máš všechno? OK. Ne. Ne, za chvilku expedici musíme, sakra.
competitors have agreed an alliance. Kde mám ty lodě? Competitors are now at war. A, Jean Lafortune, počkej, tam se bojuje. Competitors are now at war. Karl Leonard von Malching. Ten už mám. Víc lodíček. Jo, ono to pálí, už to pálí. A je. Pryč s válečnou lodí, šup. Vy na tohle, vy soustřeďte palbu na tohle. Vy se stáhněte. Tak, pojďte, pojďte, pojďte. Je zablokovaná, pojď sem. What? Jak můžou střílet přes to, to nevím, ale jo, ok, beru. Nevadí. Točí na tuhle loď s tím velkým dělem, stáhni se. Ne, ještě zničte tohle sakra. Dobrý. Ne, ještě. Tak, dobrý. Ups. Ups. Tady to velký dílo funguje. Pryč, lodičko. Ne, tam má věcí. A jo. Což? Co jsem? Cože jsem? Co jsi to řekla? Ne! Ne, opravdu nevšiml jsem si. To nezničíme. To nám dělá paseku v našich řadách. Nazdar popisy! Zmeškal si jedny zničený piráty a teďka neúspěšný pokus o... Auč. Hele, stahujem se, to nemá cenu. Musíme to obkroužit asi celý, oni mají velký dostřel tyhle ty kanony. Okej. Pojďme zpět. To bych mohl použít, pak. Neblokujte ho, dítě chudák zničený. Dělejte, ještě že máme teda jeden po větru. On tady není vítr. Zobrazený. Ale víceméně jo, jsme po větru, okej. Okay. Za 15 minut, ne! Vrať se, musíš pozbírat to, co tam zbyde. Ne, ty jeď dál. Ty taky, a ty budeš krýt ústup. Teď se tak ukázal vítr. Pojedeš s tou lodičkou, a když jeden výstřel je po ní, takže to je asi jedno. A tak tohle byl poměrně neúspěšný útok, teda. Jsme tak oťukali. Přišli jsme o jednu loď, což je docela... A je, gunboat. O jednu loď jsme přišli, tady to jsme... skoro jsme to zničili. Já budeme to muset obkroužit celý asi prve. Docela hnus. Myslím si, že prorazíme tudy má, zničíme to, nebo že to bude zase zabagovaný, nebylo. Škoda.
Takže mi hoďte dvě válečné lodě, prosím. Jedna, druhá, děkuji. Nemáme dělníky, wow, my nemáme dělníky, tak to je překvapivé. Tak, teď jsme vyváli. A, jsem to mohl nechat, protože ono by to dojelo. Řeším, máš data, okej. Okay. Ti piráti ve starém světě ti taky sebrali dva neúspěšné pokusy, nebo ne? Jo, to byly dva katastrofální pokusy. Ale těchto 8 lodí stačilo. A jsme to vzali trošku blbě. Co to je dělá ta loď? Co to je? Resume the attack, or your siege will end. Okay. Jo, to byl ten escort. Okay. Moving to coordinates. Dobrá. Ahaha. Podíl. Your kind interest. Not as helpful as you may think. Já myslím, že to je velmi helpful. Ale jak pro koho? Tak, máme... Cukrový třtiny máme více než dost. Kolik máme tady rumu? Cukrový třtiny hodně, rumu taky dost. Látek, to máme dost. Takže teď je otázka na starém světě, jak jsme na tom s kožichama. A se vším. Rum a kožichy. Kolik máme rumu? Rumu máme... Rum nedáváme. Takže dvě obchodní cesty budeme muset. Rum nic. A ty hadry se drží tak nějak. Ale látky jsou fuč. OK. Takže jo. Takže ještě jednou klipra. Nemám já tam nějakého klipra volného. Co je tohle? Jo, to jim dává. Okay. Pasivní bonus. Asi tady nemám žádný volný klipra, takže vyšleme tohle klipra. Pojedeš do nového světa. Děkuji. A pak bude muset postavit další. To budou zase noviny na houby a influence v high, no to teda. To teda jo, to je fakt. A tady, nejsou tady úkoly? A tady po mně, to vypadá jak Alcatraz. On to je vězení, ne? Ale je to vězení. Počkej. Jsem myslel, že se tam můžu přesunout. Zrada. Ne, to je špatný. Potřebujeme víc lidí, ale... Tak, tohle mě tady štve. Děkuji. Chmel, 4. Dobrá, takže se to asi všechno odváží a chmel, 0. Uč. Ale pivo jde nahoru. 9000 ledových krků, yes, 9000, cool. Takže to se nám zvedla next population influence increase a... Nevím. Cože to tady máme, mimochodem? Administrátor, Conqueror a Admiral. Oh, Conqueror nám přidává. Proto jsem získal těch 50 inženýrů, ještě než jsem měl jako vůbec inženýry.
Z tohohle to přidává 50 pracovní síly od každý té třídy. Tak to je dobrý. Okay. Kolik je tam těch druhů těch pracovníků? Teď máme 4 a mám. Ještě někdo říkal, že pátý druh? Myslím, že. To vyžaduje. No, vyžaduje. Nevyžaduje, ale když to bude mít elektřinu, tak to bude asi lepší, že? Zastavíme jednu produkci minimálně, protože to jede úplně zbytečně. Tady máme nějaký kola, parní stroje, to je super. My dneska nebudeme asi rozjíždět žádný tyhle ty věci, spíš rozjedeme. Tady by to chtělo tu, tady by to tu, tamto. Pier, já nemůžu... oil harbor. Oil storage. Radši proklikám všechno. Tady je rafinérie. Tady máme rafinérii, tak to je krásný. A tady máme koleje, tady máme sklad, tady máme ten přístav a tady máme elektrárnu. Ale potřebujeme ještě nemocnici, potřebujeme víc lidí tady potřebujeme prostě takhle, jednoduchý. Víc lidí, ale ty lidi potřebujou něco, tyhle ty lidi mají potřeby úplně naplněný a ty naše druhý, ty potřebují to žrádlo. Jo, a teď já kupuju sakra tu kukuřici, ne, blbec. Kupuju, ale... Jenom 25. To mi chcete říct, že ta loď... Prkínka. To mi chcete říct, že ta loď... Za celou tu dobu to, co to hrajeme teďka, to odjel jenom jednou. What? Zase mi hoří na rum fabrika. To je... Hele, přestaňte se tady... co je tohle? Muzeum. To potřebujeme domů. Čup, do skladu. Vyšlem pak nějakou loď, která odveze tyhle poklady domů. Zlato. Šup, sem. Tohle je na jedno použití, to pak použijeme. Ale asi by to chtělo dát nějaký jiný lodi. Protože... To je tohle. Equip a Harbourman Office, to taky dejte pryč. To si nech, to je dobře, to si nech a tohle je co? To je ta hydra. Takže teďka dojela po druhý, takže 50 kukuřice? Jo, 50 kukuřice. OK, takže můžeme udělat fabriku na ty tortily. Tortilla maker, kam děláme? Fire has been vanquished, tak to jsem rád. A proč hraje furt ta dramatická hudba? Ty jsem chtěl udělat tady, že jo? Krásný místečko přímo na dvě, anebo teda na ten sklad tam ještě jeden. Já jsem tam nechal. Tak sklad uděláme tady a tady uděláme tortillu a tady můžeme udělat když tak případně další tortillu. Jedna, druhá a tady uděláme sklad rovnou, protože tady to určitě nebudou stíhat. Takže takhle, i když dvě budou asi možná moc, co? Uvidíme. Nazdar kvakidaky, vítej, čus, už si našel bavlnu. Pitomý plachty. Jo, našel. Nazdar, jak se vede? Tak, bum. Bum. Tebe mám z toho chutí poslat domů, protože tady než se opravíš a my tady nemáme opravnu. Máme opravnu. Tak jo. Tak... No, nejste, ještě nejste potopený, ale za chvilku budete. Šup. Sice to asi nevyžaduje, ale mně se to líbí. Tak. Zase bez hosta? To není potřeba hostovat po každý. Existuje spousta jiných streamerů, kteří...
kteří si zaslouží hosta. Menších, kterým to pomůže. Protože ono začínat čistě jenom na Twitchi... Kam jdete? Co je? Jo, takhle, my nemáme lidi. Tak to řeknu rovnou, ne? Protože začínat čistě jenom na Twitchi od nuly je v současné době, myslím, že absolutně jako nemožný. Nebo je to loterie. Je to takovej... Jestli se to někomu podaří, tak klobouk dolů. Ale co jsem slyšel statistiky twitchácký, tak pokud máte, a teď už si to přesně nepamatuju, ale mám takový pocit, že to je 10 diváků. 10 diváků nebo až 20 diváků nebo něco. Tak jste mezi 1% streamerů na Twitchi. No, je to strašně nízký číslo. Plně nechutně nízký číslo. A jak ty jsi začínal na Twitchi? Já jsem začínal na YouTube. Můj plán byl vždycky, protože jsem viděl na Twitchi, jak to chodí, protože na Twitch chodím od té doby, co se to jmenovalo ještě Justin TV, což bylo před mnoha lety, kdy nikdo ještě nevydělával na tom a snad ani nebyla možnost, kromě nějakých těch donatů zřejmě nebo něčeho takového. Tak žádný, jako prostě Justin TV to bylo, mám takový pocit, že kapa ikonka je toho týpka, který to založil, bo byl jedním ze zakladatelů. A takže to jsem tady chodil už od té doby a co jsem tak sledoval pak, tak prostě začínat na Twitchi, se koukni. Twitch ani neumožňuje lidem začít. My to nemůžeme už vylepšit. Twitch ani neumožňuje lidem začít na Twitchi, protože je to těžké, ale to odhodlání, ale tak pro českou scénu ty čísla budou určitě jiný. No to každopádně, česká scéna to má úplně něco jiného. Česká, a tyhle ty jakoby jazykový jako neanglicky mluvící streamy mají určitou výhodu, protože člověku to filtruje ty streamy automaticky podle toho jeho zvoleného jazyka, že jo? Takže my tam máme speciální sekci čeština, že jo? A pak pod tím je angličtina streamy. Ale když člověk třeba dělá anglický streamy, zkuste si otevřít třeba sekci, já nevím, z League of Legends, nebo sekci z možná i PUBG, nebo jo, jednou z těch top her, Fortnite klidně. A scrollujte dolů tak dlouho, dokud se vám tak totálně nezaseká prohlížeč. A furt budete na streamerech, kteří mají 2 diváky, 3 diváky a tohle. Jak teda ten člověk, který začíná absolutně od nuly a má 1 diváka nebo něco, jak si ho má někdo všimnout, když musíš scrollovat do té doby, než si ti pomalu zasekne prohlížeč? Oni chystají funkci novou na Twitchi a to je filtrování od různých filtrování streamů, co se týče počtu diváků a takovéhle věci. To se chystá, to se plánuje, ale... Ale jo. Jak si teďka jako v tenhle moment... Co jsi za San Juan 2? Kde jsi tady vzal, sakra? To je ta loď, co přijela, co jsem poslal? Mám v tom bordel. Tak na české scéně je Agrelus, že ale tam neuvidíš čísla 20 tisíc a podobně, co jsem viděl nejvíc, tak 10 tisíc. No jasně, tak Agrelus měl třeba, když teďka se rozjel zase zpátky po 2 letech, zase se vytvořila ta GTA RP bublina. Ono to vzniká každý 2 roky zhruba. Před 2 rokama byla taky velká GTAčková RP bublina. Předtím byla Arma 3. A Atlas byl, že jo, Ark je furt taky a ještě další prostě tyhle ty RPčkové věci. Ale před 2 rokama byla velká RP bublina, to po pár měsících splasklo. Teď nastala zase nová bublina, teď to zase pomalu splaskává.
A když jsem koukal, tak Agrelus měl myslím, že nějakých 10 000 právě, když streamoval tyhle ty, to RPčko. Jo, ta funkce nenej na Twitchi na filtrování se jmenuje článek 13, odfiltruje nás to všechny, no to, to. Máme 2 roky, ještě si to užít asi, no. Uvidíme, no. Ale uvidíme. Hele, fajn, co se stane teda, když koupíme ten poslední, ten, to by mě zajímalo. OK, nic se nestane. No, jsem myslel, že to bude moje celý. No, škoda. Tak nic. Jsem myslel, že to bude moje všechno. Ach jo, tak nic. Ale Taradis, nazdar, měl i více u některých her. Jo, to je možný, no. Já ty český streamery moc nesleduju, no. Abych se přiznal, protože od jak živa sleduju ty zahraniční, no. Ty český ani moc neznám. Občas mi někdo padne do hledáčku. To si prostě jednou řekl a teď se přesvědí z YouTube na Twitche, respektive budeš natáčet na Twitchi, se stříhaně házet na YouTube. A ten plán byl takový, prostě nabrat nějakou... Já jsem streamoval dřív i na YouTube, tam to bylo pro něco, o něco snažší, protože, co si budem povídat, já znám hodně jakoby za anglicky mluvící Twitch a česky mluvící Twitch je dost jiný rybníček. Ty lidi se chovají jinak, ty diváci se chovají jinak, ty streameři se chovají jinak. A třeba hodně lidí, jako Češi před, to jsou 2 roky, co jsem streamoval na YouTube, tak tam jsem měl 100 diváků. Tam jsem streamoval PUBG, já jsem vlastně s PUBG začínal nějak pořádně streamovat, když vyšlo ještě nebo před vydáním, to jsem byl jeden z mála, kdo to začal streamovat, pak se s tím roztrh pytel a začalo se... Měl jsem období, kdy jsem měl tyjo, na YouTube streamech asi 100 až 150 lidí prostě o víkendech. Jsem streamoval vždycky o víkendu, sobota, neděle, 2 hodiny každý den. A pak jsem se přestěhoval, byl jsem bez internetu, streamování skončilo, diváci to a vždycky byl plán jako odejít na Twitch, protože Twitch je prostě určený pro streamování a podporuje víc ty streamery a ne, myslím si, že i jako pro diváky to takový jako hezčí a praktičtější a všechno. A teda YouTube má mnohem hezčí kvalitu videa a mnohem je to všechno funkčnější, ale od té doby, co Twitch koupil Amazon, tak nebo naopak jako Amazon koupil Twitch, tak to funguje poměrně dobře. Takže si není asi úplně na co stěžovat, ale jo, plán byl prostě získat diváckou základnu na YouTube a streamovat. Ne, že bych jako, hele, jo, nabral jsem diváky a čau YouTube a jdeme streamovat jenom. Prostě mít takovou diváckou základnu na YouTube, která mi umožní, když začnu streamovat, mít nějakou určitou diváckou základnu na Twitchi. Vždycky, ať už streamuju cokoliv. Vždycky plán byl, ono, existují streameři, kteří streamují jednu hru, furt dokola. Je to asi fajn. Snáz se na tom dá vybudovat publikum, když je něco populárního, Fortnite, jo, já nevím, PUBG bylo a tak dále. Ale co tady chci vůbec vyvážet? Tohle a Room. Ale pak když ta hra umře, tak máte smůlu, protože ten přechod tak bolí, že se spousta kanálů z toho nespamatovalo. Takže vždycky byl plán jako dělat víc her, prostě kanál mnoha her, takzvaný variety streamer, že jo, se to jmenuje.